poměrně žádaný post druhého místopředsedy organizačního, ale on by mě nekoukal na hodiny, abych moc nepřetáhnul. Já jsem se snažil něco i připravit si. Právě bych řekl, že zhruba před půl rokem jsem byl kooptován do dnes své funkční doby končícího velitelského výboru a musím upřímně říci, že jsem si té důvěry, kterou mi tento výbor a tyto vynikající horolezci, funkcionáři, ale zejména, musím říct, poznal jsem jako lidi, velice si vážím této důvěry. Já jsem nesmírně rád, že jsem mohl půl roku pracovat po jejich boku. Společnými silami jsme vytvořili jakousi koncepci směřování Českého horolezeckého svazu, pod níž jsem se s klidným svědomím a rád podepsal, i když teda kvůli časovému presu je koncepce poměrně obecná. Jsem rád, že tato koncepce se v zásadních rysech shoduje s programovým prohlášením společné kandidátky a rád jsem v tom týmu společné kandidátky tedy přijal místo. Já se tady nechci dotýkat témat, jako je magnézium ano či ne, nechci řešit, kde je jednat svobodnější pohyb pro členy Českého horolezeckého svazu s ochranou přírody, nebo tato témata nepovažuji za nejdůležitější pro Český horolezecký svaz. Jsou pro mě v tuto danou chvíli malá nebo dokonce i malicherná. Rád bych se na tomto místě zavázal, že v případě svého zvolení se pokusím Český horolezecký svaz vést tak, aby jeho kroky navázaly na kroky a myšlenky lidí, kteří dnes z bafňářského světa odchází. Zejména bych chtěl zdůraznit, že končícímu výkonnému výboru v čele s předsedkyní Alenou Čepelkovou se podařilo v organizaci s tak nesmírně pestrými, a já se nebojím toho slova poznačit i protichůdnými zájmy, udržet pospolitost. Snad každé zasedání výkonného výboru se potýkalo a jistě i v budoucnu potýkat bude se snahou nějaké zájmové skupiny strhnout na sebe větší pozornost a ukrojit si více z koláče, který mají čeští horolezci k dispozici. Je to jistě správné, doba si vyžaduje pravost, ale právě výkonný výbor by měl být jasným a důsledným arbitrem, který měří všem stejně. Za nedůležité jsem před chvíli označil témata magnézium či vyjednávání podmínek pro jednu oblast. Za stejně nedůležité však považuji v daný okamžik, kdy se volí nový výkonný výbor, to zda a kdy a v jaké podobě budeme mít novou metodickou příručku, kdo nás bude reprezentovat na těch kterých závodech, či zda uspořádáme v příštím roce odbornou lékařskou konferenci. Myslím to se značným nadhledem, ale zároveň vážně. Odborné věci nechme odborníkům a za garanty odbornosti použijí odborné komise. Výkonný výbor má tyto odborníky vyhledávat, vytvářet jim podmínky pro jejich práci, starat se o zázemí, finance, právní stránky věci, hájit je před ješitnými otci, před lidmi útočícími na ně nepravdami, urážkami a lžemi. Tedy vyvinout maximální úsilí, abychom tyto kvalitní fundované lidi do odborných komisí získávali a nepřicházeli o ně. Suma sumáru má výkonný výbor zájemně koordinovat práci jednotlivých komisí tak, aby vytvářeli jeden veliký celek, Český horolezecký svaz. Uvědomme si, jak těžkou pozici dnes oni odborníci mají a v jak těžkých odborných podmínkách pracují. Všichni bychom velmi rádi tento amatérismus minimalizovali, všichni bychom rádi měli profesionální servis. V době, kdy však výrazně se snižují státní podpory na sport obecně, to bude velice těžké. Cesty, jak z toho ven vidím dvě. Za prvé medializace horolezeckého sportu a tady se mohu s klidným svědomím odvolat na vynikající mediální koncepci svazu vypracovanou v nedávné době svazovým redaktorem. Jsem rád, že tento promyšlený dokument podložený navíc konkrétními možnými kroky, z nichž některé se již realizují, vznikl. Mediální obraz svazu ale bohužel utváří i nejrůznější konstruované kauzy, které se šíří zejména na webových stránkách. Také s tímto nešvarem musíme být připraveni bojovat. Za druhou cestu, jak se finanční situace ven, považuji zavedení funkce PR manažera svazu, které bych rád prosadil na výkonném výboru a věřím, že náš společný kandidátský tým se na tom shodne. V hlavě mám dokonce i konkrétní osobu, není to úplně myšlenka jen tak ze vzduchu, která už tady moc zazněla, ale teď ještě není čas teda správný na to jí představovat. Jak vidíte, úkolů je hodně a času dokonce na tyhle slova málo, nechci vás dále zdržovat a proto milá horolezčata, to jsou především svou generaci, milé horolezkyně, milí horolezci, já děkuji za vaši pozornost. Pro finance. Takže dobrý den, já jsem Honza Bloudek. Chtěl bych asi mluvit o tom, o co bych se chtěl snažit v tom výkonném výboru. Myslím si, že hrozně důležité je, aby dobře fungovala spolupráce. Jak už tady bylo řečeno, těch aktivit, které probíhají ve svazu, je mnoho, často jsou protichůdné a
Je škoda, když se hodně času tráví tím, že vznikají spory a rozmychávají se, čili to je něco, k čemu bych rád v tom výkonném výboru přispěl, aby jsme dovedli lépe spolupracovat a trávili co nejvíc času tím, že budeme něco skutečně tvořit, přinášet a ne se hádat. Taky jsem z toho důvodu se rád připojil k té týmové kandidátce, protože jsme si tu spolupráci v tom týmu mohli oskoušet předem, že nebudeme hozeni do situace, že se budeme rozkoukávat, jaké má kdo názory, že jsme se dokázali shodnout na nějakých společných prioritách předem. To považuji taky za hodně důležité. Co se týká potom té samotné ekonomiky, tak možná někteří z vás mě už znají, že jsem se nějakou dobu o tu ekonomiku svou staral, takže bych možná spíš zdůraznil, co bych chtěl dělat trochu jinak, než když jsem se kolem toho pohyboval dříve. Myslím si, že je hrozně důležité všechno, co děláme a co financujeme, vyhodnocovat tím přes ten pohled, že Horlický svaz má více jak 10 000 členů a všechno, co děláme, bychom měli posuzovat, co to těmto členům přináší. Měli bychom vlastně každou korunu, kterou utrácíme, tak bychom měli přemýšlet nad tím, co to přináší z hlediska členů. A tímhle směrem bych rád více a důsledněji vyhodnocoval to, jak pracujeme s financemi svazovými. Chtěl bych dělat pravidelnější průběžné vyhodnocování, jak vlastně jednotlivé komise, jednotlivé aktivity probíhají, jak jsou financovány a jestli tam těch přínosů je dost, tak aby se mělo tímhle tím směrem pokračovat. Takže to je asi tak všechno o mých představách a děkuji vám za pozornost.